Jak se jmenujete? Zdenda Lele. Kde máte kolegu Uku? Kolega Uka je tady. A čím se živíte nebo studujete? Živím se výrobou jízdních kol. Co budete zpívat? Jízdu na kole. Jedu s úsměvem ve tváři, pod na čele se mi vytváří, já jedu dál. Jedu, jedu, slunce svítí, vítr ve vlasech, cítím, jak nabírám druhý dech, já jedu dál. Neřeším, co osud přinese, netřeba mít deprese, radost mi jízda přinese, že jedu dál. Ještě jeden kopec. Jedu dál. Já jsem tam úplně cítila, jako děti na tom bicykli, a že vám je to velmi těžké, protože dlouho jste nebyli na bicykli úplně. A stále to vyšlo v tom takom tempe. Iba uvažím, že Zdenko, že když po 10 kilometrů napísal na ukulele pesničku, že po Tour de France, kolko by normálně si trufol na symfoniu. A vám stačí strašně málo, já vás obdivujem jako národ. My tak přemýšláme, my ty Slováci taky pochybí existenciálně. A vy si jakože hned zoberete ukulele a jdete do talentu a prežijete to tak s tím úsměvem, to vyrazeně, to 4x něco přijde. Nie. Ne, dnes nie. Bohužel nepostupujete. Šťastnou cestu domů.